Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miriam Bale. Miriam Bale je zpěvačka, ale specializovaná na jazz a hlavně na sket. Ano. Jo. Prosím vás, já tomu moc nerozumím, ale ten sket, co já vím, je vlastně takový to, že nemusíte umět text. Přesně tak. Že jo? Ano. Že si tak jako zpíváte, jak se vám chce v rámci... Při té části té skladby, no. Kde se sketuje, tak nemusím vědět text. Nemusíte vědět ne. text. No a s tím jazzem, víte, já s tím mám trauma. Já jsem se celý mládí snažil být jako fanda jazzu. Takže jsem vždycky chodil na jazz a nikdy jsem se nestal tím fanouškem, jakým jsem chtěl být, a všichni mi říkali, že jsem to nepochopil. A vy myslíte, že to třeba chápat? No to si taky myslím právě, že ne. Že ne? No. A já jsem měl takový to období jazz roku, to se mi líbilo, když byl jazz rok. No. Ale tak, to jsem si říkal, to je dobrý, ale když byl free jazz, tak já z toho byl zoufalý. A to z toho já jsem zoufala tiež. Si hraje každej, co chce. No, to je strašné. To je dobrý pro muzikanty, ale pro posluchače už je to horší, že jo? A pro mě jako zpěváčku tiež. Taky? Hmm. No ale na druhou stranu, že jo, oni jsou takový ty pojmy jazzový, Armstrong, Fitzgerald a podobně. Ale ono je to pro zpěváka na druhou stranu hrozně těžký to zpívat, ne? Tak já myslím, že když to člověka baví a má na to trošku talent. Takže to jde. No. Na ten sket jako takovej. Tak to tady moc lidí nedělá, že jo? No, to je pravda. Ale a čím to je? Ale nie je to, to není jako důležitou alebo hlavnou súčasťou toho jazzového zpěváka. Já vím, no. Ale já osobně, keď jsem prvýkrát počula Ellu Fitzgerald zpívat, to je její slávné solo How High the Moon, na tu pěseň. A jsem mal asi 17 rokov, tak to jsem jako čumela. A ona je jak to je možné, jako tak to... Ona to tak rýchlo tam, to jako ty slabiky a strašně rýchlo. Jo. A hore, dole a jaké sola zpěva, tak to jsem jako čumela. To jsem měla asi 17 rokov a vtedy jsem se do toho úplně zamilovala a venujem se tomu do dnes. A to taky, já jsem si všiml, nevím, jestli to platí ještě dneska, když jsem byl mladý, tak na jazz chodilo plno fousatých lidí. To už není? Já chodil do Reduty a tam měli všichni Bíbra, takže já jsem se stydil, že ho nemám. Ne, já ne. Protože jsem vypadal jako takový nejazzovej posluchač. Ne, to jsem si nevšiml. Ne, to už ne, no, to asi už není, no. Ale za mě tak já jsem jiná generace, aby se mohla být vaša dcera. Jste asi o rok mladší, ne? Jde? No. No, dneska jsou ženy krutý, Lukáši, takhle. No. No, ale pak je u vás úplně kuriózní, že taky jste rybářka. My tady máme dokonce fotky, to mě teda velmi překvapilo, že se jako specializujete na rybolov. To jste vy s kaprem tady, ne? Ano, ano. Prosím vás, to je váš kapr? Ano. Jako váma chycený, nebo ano. Váma chovaný, pěstovaný? Chycený. Že na 5 minut byl můj. Jo, pak už jste ho pekla. Ne, potom jsem ho pustila naspäť do vody. Pak jste ho pustila zpátky do vody? Ano, ano. To teď je takový trend, že se chytají a hned se pouštějí ty ryby. Čili můžete říct, že jste ji chytla a už pustila, když jste ji nechytla. Teď jsem měla kapra a už jsem ho zase pustila. No to se stává tě, že se vám odopně 2 metry před brehom. No. A to je... No tady taky, ale to jsou nějaký obří kapři, kde jste to chytala? Tak toto je právě fotka zo závodu, z rybářského, to byl nějaký... Nevím, v toto leto myslím, že to bylo. A vy závodíte rybník. Jako v tom? No, boli, my máme tým s mojou manažérkou, parťačkou, s Katkou Soukupovou, která tu i sedí. Aha. A my máme normálně, je to Carp Ladies Team. Jo. A boli jsme už 2x na takýchto pretekoch. A právě no. Na tomto my jsme z 8 týmů, vlastně my jsme byli jediný ženský, tak jsme skončili na 2. místě. A to se sejdou ty týmy u rybníka. Ano. Hodíte tam pruty. To, ne pruty, pruty máme na brehu. Jsem byla tleskáte, Luka. Já jsem tady po druhý, tak vím, co se sluší. No. Ne, ale já myslím, nahodíte tam teda jako? Ano. Na pokyn všichni stejně? Ne. Ne?
Ne. Tak jak se to, jak ten závod proběhne? No tak se tam stretneme, vylosujeme si města, no. Lovné, protože na tom rybníku jich 8, ano. Každý si vylosuje nějaké město. Teraz se tam dopravíme loďkou, no, každý na to město. No, no a pově se 3-4 od 10 a můžeme začať. No a je tam nějaký časový úsek? Nebo? Je tam úsek, jsou to 2 noci a... Jo, takhle, aby to máte také... Tak to. Takhle dlouhodobý. Ano, je to non-stop chytaně. Non-stop. A pak se spočítá, kolik dochytil ryb? Pak se spočítá nebo kilo, váha? Váha ryb, takže my jsme za ty 2 noci a 2 dny nachytali asi 83 kilo kaprov. Počítá se kapor nad 5 kilo. A vy jezdíte na nějaký speciální místa? Jako na rybníky, kde jsou ty kapsy chovný nebo... Tak jsou aj súkromné rybníky, jo, jo, a tam jsou jako pekné, tam jsou aj trebárs jesetery. Byl taký zážitok, že my jsme chytili prvýkrát v životě jesetera. 1,15 m. 1,15 m? No. A teraz už jako... Už je malá verliba skoro. Katka ho ťahala a já jsem to pod berákom dala na to, na tu podložku. Tam samozřejmě musíte mať výbavu všetko, lebo my se staráme ty ryby. K tým rybám se chovat pěkně a... Že máte pro ní podložku, aby to netlačilo, když ji vytáhnete? No, jo, takhle. A máme dokonce dezinfekciu. Když... Dezinfekciu máme, keby náhodou chudinka byla krvavá. A učesanou zpátky potom. Ano, ano. Aha. Takový ženský rybolov. Ano. Ona se tam vrátí v lepším stavu, než... Ano, ano, přesně tak, přesně tak. Vyměníme jí ploutev a tak. No. No jo, to je úžasný. No ale ten kapr je docela soupeř, ne? Že jo? No. On se to musí trošku umět. A kde jste se to naučila? Tak to jsou zkušenosti nějaké, ale no ne, ale jako... ten začátek? Začátek byl v dětství, ještě můj otec chytal s bratom, těž chodí, tak já jsem s nimi všade. Aha, že jste se to naučila ještě v rodině? Ano. No tak to já jsem bez rybolovu, no. Vy nechcete? Ne, tak mě kamarád trošku učil, no, ale tak bylo to hrozně pracný. Brzo ráno vstávat. No to nemusíte, to můžete jít k večeru a prespat na druhý den. No tak proč bych si to kazal rybama? Aha. No nemůžu jít a užít krásný večer bez ryb, že jo? Radši na ryby nechoďte, protože, protože... Ale já jsem jenom... Ne, on má nějaký literární poznatky zase. No, co jste chtěl, Lukáši? Koukal, zakel... kolik stojí pruty. Kolik stojí pruty? Kolik stojí pruty? No, taky, co používáme, tak od 5 000 do 10 000 asi. No. A to je lepší, prut, než si koupit třeba ještě nějakou brožurku za 200. No, že jo. Si koupím buď za 40 doláčů krásu nějakou fotografickou, nebo pro 45 no. No. Ale... To ještě navíjak k tomu, to je dalších 5 000. Navíjak? Mm-hmm. To musíte mít navíjak, abyste mohli navíjak. No já vím, co je navíjak, já jsem navíjak, vím, co je navíjak, no jdeme. A to se furt dělá rukou? Ano. To se nějak technologicky nerozvinulo? Ne, ale já jsem vám, prepáčte, jako donesla něco ukázat. Na toto chytáme kapry. Na tohle? Mm-hmm. Lukáši, je tam i pro ostatní, abyste jaksi... My jsme se tady rozdělili. Nechcete bonbon? To je jedle. Já se ptá, za kolik zdarma? Tady je všechno zdarma. To je námnada, ne? Co? Námnada, to je. Námnada nebo bonbon, jak kdo chce. Tak to je ovocný a toto je mesový. Wow! A? Jo, tohle není dobrý. Tohle není dobrý. Ježišmarja. No. Proč to tak smrdí? No, protože to je atraktivné pro ty ryby. Já jim to voní, jo. Mm-hmm. No to je věc, co jsou za prasata teda. No tohle sejte, Lukáši. To už je na úrovni fetu. No mě to voní. Vám to taky voní? Jsem asi kapr. My se tady bavíme o knihách. To... Jo, dobrý. Já vás nebudu rušit, ale to vy děláte si sami doma. Ne, to vyrábá firma. Jo, prosím vás, tak se to také změnilo. Vy si koupíte návnadu, tam dáte tyhle bzučící pruty, jdete si jenom píp, píp, kapr chycenej, jdete, vytáhnete, hodíte, pak se to zváží a jste druhý. No,
Ale nie, to musíte okolo toho trošku aj chodiť. Stále sa musí krmiť, zakrmovať. Jako aby... tímhle? No, potom aj týmto, ale rôznymi inými ešte s mesami. Kdybyste to vrátil, Lukáš, no. A to je pre vás. To jste mě přinesla. To jsou pre vás gule a robte si s tým, čo chcete. Obdivuji, jak výborně jste poznala, co mi chybí. Děkuju. Děkuju moc krát. No ale vy jste nám slíbila, že nám tady taky předvedete ten jazz nebo sket. Ano. Jo? Tak můžeme vás poprosit? Ano. Dobře. Miriam Bale. Get your kicks on Route 66. Get your kicks on Route 66.